zdravím. Zdravím v tohle krásné ráno. Move along. Greetings, stranger. Join me for a drink, won't you? I grew up in the far north, son of a Loselfar trader. I couldn't have been happier. My mother spoiled me rotten. My parents were very loving and wonderful people. It is hard for me to understand why fate would take them from me so suddenly. I have not seen much of it, as I have only recently arrived in the region. I spent my childhood in the north with my father's people, the Loselfar. Growing up, my mother did not speak of her family here in Kandrian. The few times she mentioned them, I got the feeling that she did not care for them. I am beginning to understand why. I tried to talk to my uncle about the Tuatha menace, but he immediately cut me off and banished me from the keep. I do not think a ruler should be so obstinate. My new home, as it were. My uncle banished me from the keep, so here I am. In truth, I do not mind. The villagers are far kinder and more pleasant to be around. They are a curse upon this world. All they bring is destruction and death. I cannot understand how my uncle can allow them to ravage this land unopposed. Co mi říká, že s tím tvým celíčkem se ještě setkáme. Bored and looking for something interesting, right? What do I know of war? I've got my own struggles to overcome. I wish the Alpha victory, but it's not as if I will see any gain from their triumphs. Ha! Melagleer. There are Tuatha about. The local lord cowers in his keep and seeds of unrest everywhere. Take me with you when you leave, will you? I'm a healer. Been stuck here for what seems like an eternity. I've been mending bones and curing sicknesses in exchange for farmers' foodstuffs. Nic, dobrý. Hail, wanderer. What'll it be? I remember Mistress Fell stayed with us not too long ago, asking questions about the disappearances. Departed in a hurry, paid up, but left her possessions behind in a chest upstairs. Let me know if you discover what happened to her. I hope she's all right. Meto-Glir'd be nothing but a cinder too, if we weren't a quick march from Lord Kandrian's keep. I suppose his lordship could live with letting his people die. Chápu, že tady mají prostě zlého lorda. Screaming while it happened. Been running the inn here in Meto-Glir'd all my life. My father was proprietor before me and his father before him. Hezké ráno, Eresiel. Už jsem si dneska hrál Hollow Knighta. Něco jsem našel, ale pár věcí jsem si musel vygooglit, takže příště to pořádně rozjedu si tam. Samozřejmě, 400 goldů mě nezabije. Is that so? Let's take a look. That bastard! He murders my dear sister Jera in cold blood, then waits 30 years and thinks a note will make everything right. You tell Durthal that if I ever see him again, I'm going to gut him. You're not from around here, are you? Elitemps, další gnomík. And I could use your help with a delicate task. Why, I am but a humble agent of change, endeavoring to be in the right place at the right time.
OK, to konečně vypadá slibně. Doufám, že už je ti dneska lépe, Eresil, a že ses dobře vyspala. Objevil jsem už čtvrté rajče, takže to je dobré, možná se objeví ještě páté. Se 4 jsem docela spokojený. Jo, mám tam Hollow Knighta. To jsem ráno si prostě dostal chuť zahrát, tak jsem hrál a něco málo jsem tam zahrál, ale víc věcí mě ještě čeká. A už jsem si tam spoileroval, co bych měl udělat do budoucna, takže... I'd heard it was a quiet town, but now I hear whispers of people mysteriously disappearing during the night. I haven't left the inn since I arrived. Tohle vypadá na hodně špatné místo, hodně špatné místo. It's old and beautiful, but don't hold a candle to Odessa if you ask me. Hrál se starém Minecraft, jo. To já jsem potom už šel spát. Chvilku po 10. jsem šel spát, ještě jsem se od 9 díval s Káťou na jedno anime. Excellent. I'm told that Lord Candrian keeps it in his bedroom in Candrian Keep. Obtain the ring and return to me for another task. The keep is in the southeast corner of Candrian. Supposed to be impenetrable when it's sealed, but I've heard rumors that one could sneak inside through a cavern below it. Lord Candrian keeps the ring in his bedroom in Candrian Keep. Farewell. Greetings. Greetings. You return. How may I be of help? S sebou jsem kecal, chápu. Greetings. Ještě tu něco máme. Hail, wanderer. Hail, wanderer. Greetings. Jako, hraju to docela hezky, ale... Greetings. Potřebuji dostat nahoru. Říkal, že se musím dostat nahoru, ale... Jo. A tady jsou schody, super. Greetings. Dobré. Necháme se chytit. Don't let me catch you making trouble again. OK. Jsem si trošku zaplatil, no.
že bych si ten quest zrušil, myslel jsem, že... To je jedno. Já hit mám ve větším stravu, nemá... chápu. No, to nic moc téma pro mě, tam bych se nudil. Splníme teda tenhle questík, když už to máme. Jsem si Hitmana užíval, naučil jsem se tam pár věcí, zjistil pár tipů. A taky jsem na něm nebyl úplně 100%. I'm not sure he took kindly to it. Regardless, you have completed the second labor. For your next labor, I need you to retrieve a sword, Hellbane, of the body of a great Varani blade master known as Three Swords. Travel to the Tuwili coast, search near the shore, and follow the Tuatha bodies. Three Swords will not have fallen easily. He was called Three Swords for the three weapons he favored. He was one of the only mortals I've ever known to master the challenging art of wielding the Já si myslím, že tohle je velký parchant. Tuatha paid a mighty butcher's bill for it. News has recently come to me of the fall of a great Varani blade master known as Three Swords. He bested me, and instead of taking my life, he took my sword, Hellbane. I want you to find where Three Swords died and retrieve the weapon. Farewell. OK, kamže to teda mám jít? Rajčátka, rostete rajčátka. Musím koupit novou hlínu, přidat ji tam a hnojivo pořádně. Tak, questy, a já se chci podívat na faction. Investigate notu, akorát, že mě to prostě nějak... nešlo. Draven.
Tak já někdy musím jenom to přečíst si ty věci, nemusím je ani krást, to je, což je celá divný. To takhle, není to divné, ale Jaké máš na dnešek plány, Eresiel? Reed house, very easy unlock. My dneska půjdeme nejspíš na... co to je? A my dneska nejspíš teda půjdeme do čajovny. Dáme si nějaký pořádný čajík. Mňamky, vezmeme tam stolní hry. Nejspíš výbušná koťátka, karkason, možná to doupě, papírové doupě, co tu mám. A bude to. Dračí doupě jako takové by bylo fajn někdy zahrát i třeba na streamu nebo tak, ale nikdo to tu pořádně neumí. My jsme hrávali spíš ty freestyly a tak. Začíná mít docela hlad. Tohle je zavčený. Včera, dneska mě nějak baví ten Kingdom of Amalur. Je to možná tím, že je to takové příjemnější prostředí teďka. Stejnak, že mě pustí nahoru. Unlock the giant stone box. Páni, otevřeli jsme tu jeho. Hail, wanderer. Hello. What may Durant Alagus do for you? Znám to, no. To já znám, když člověka bolí zupa, je pořád pod prášky. Před nedávnem jsem to měl, jak jsem byl na Robaně. Bral jsem více jak povolenou dávku, samozřejmě. A zjistil jsem, že Nalgezin S je strašně silná věc, která je úplně perfektní na to. Meleglir was never a particularly bustling town, but with the recent disappearances and the Tuatha raiders nearby, few visitors come here anymore. It makes me sad. Hevok. Se necháme.
Myslím, že vyměníme trošku zbraně. Vyměníme zbraně po dlouhé době. A chci zkusit od kluků. A myslíš jakoby ze včerejška, jak hráli, anebo... Jo, a tak takhle, mě naposled chytl zub na té roubanině, jo, ale... Roubanina a... Chorvatsko. Tam mě chytli. Si myslím, že ono to hodně souvisí s tím, že jakoby jak se změní... prostředí, takže mě to nějak jako... Na festu třeba nic, tam to bylo v pohodě. Go no further. Citizens are not permitted in the jail. I am in charge of guarding Candrian jail. I make sure that no one goes in without permission. Or comes out without permission, I suppose, but that hasn't happened in a while. Not much left of it, is there? The Tuatha burned most of it, and bandits ravaged what was left. Only Melaglir and the keep remain untouched. It's where we keep the lawbreakers and undesirables. We're always on the lookout for promising new additions, if you know what I mean. That town up the road, only one left in Candrian. The Tuatha have burned the rest. An agreeable lot. I like to visit the inn when I'm not on duty. Tuatha tu hodně dělá problémy, očividně. Ono je možné, že to nejde právě z toho důvodu, že máš tu nelegální verzi, že jo? To některé ty hry mají, že třeba některé mechaniky tam potom jakoby nejsou hratelné. Oši, nebudeme se tady zdržovat, jdeme rovnou do Tulanu. Ano, už v této hře, pokud to jde, všechno ignoruju a běžím prostě jenom po questech. Páni, tu jsou pasti, já okolo nich běhám. To je zbraň na dálku, Nezvyk. Ale vypadá to hezky. Tak to nevím, no, jako takhle víš jak, já se v Minecraftu samozřejmě nevyznám. Neříkám, že jsem nezačal uvažovat, že bych si třeba Minecraft někdy nezahrál.
Ta zbraň se mi líbí. Není to teda silová zbraň, myslím, ale staty na ní mám. Rozhodně to je efektivní zbraň a to se mi líbí. Čakrami. Jsem se celou dobu jenom na meče, jako. Vezmeme to tudy. OK. Kosti. Mohlo by být zajímavé mě sledovat, kdybych hrál Minecraft nebo to. Každopádně mám potom v plánu sem tam zahrát třeba některé ty věci jako craftingové a tak. You, what is the Engar doing sending a neophyte to rescue me? Doesn't he understand what's going on here? There is a necromancer in Mel Aglia. Ethan Engar is one of the most knowledgeable and respected spellcasters in the Order. He may seem distracted or absent-minded at times, but trust me, we're lucky to have him on our side. Not an unusual thing in these times, especially with the Tuatha raiding the coastline. But Kandrian's always been secure. When the Order heard of what was happening, we had to investigate. Something unnatural was at play. I'll tell you my whole life story just as soon as you deal with the Morkans and save this village. Let this be a lesson to you, neophyte. It's always the quiet towns on the fringe of society with the real freaks hiding out in plain sight. Vůbec nevím, Eresi, ale teď nemám na SDčko chuť vyloženě. To je hra, kterou když si chci zapnout, tak prostě musím mít na ní chuť. Look around you. Patrick Morgan's wife may have died from natural causes, but nothing natural brought her back. I know because I've been watching her walking corpse feast on prisoners for over a week. She and her husband are nearby. If you strike quickly, you can catch them by surprise and end this horror. I could barely light a candle in my current state. The undoubtedly messy task of killing Patrick Morgan and his dead wife falls to you. Go for the sorcerer first. Once he is dead, the magic that animates his wife's corpse will dissipate. Then perhaps this nightmare will be over. In the meantime, I will make my way back to the Raven to recuperate. OK, tak jdeme zabít nekromanta.
Tak, pojď. This isn't what it looks like. Oh, fine. I'll admit it. I tried to bring her back from the grave. Is it really so hard to understand? Have you never been in love? I'll say one thing. Your timing is impeccable. I think she's hungry, and you'll make quite the feast. So good of you to stop by. No! I'll make you pay for that, you monster! Okay. To bylo easy. Pak ho někdy zahraju jako to, ten... Ale fakt nevím kdy zatím. S tím Slovákem se teďka taky dlouho nehrál, teď se mi vůbec neozýval. Na téhle úrovni, jo. Zajímavé. Čekal jsem, že teda vylezu tady. Sen to je od toho docela daleko. Mine. Camp. Kuln. Ratyr. Z toho půjdu sem. Z toho půjdu asi do Alabasty. Ve chvíli, kdy budu mít chuť, dám rozhodně vědět. Ale osobně si myslím, že teďka další dobu se k tomu Stranded Deepu nevrátím. Greetings. After all this, I'm grateful to be alive and uneaten. It was lucky that you showed up when you did. Spíš budu hrávat od příštího měsíce, teda až ke konci měsíce, že prostě každý den si zapnu nějakou jinou hru, jestli na ně zrovna budu mít chuť a budu zkoušet nějaké věci z těch seznamů. A když najdu třeba něco, co bych chtěl projet, tak si to zahraju a tak. Sometimes I miss city life, but I feel like I have a duty to this town. We explore the magic of this world, for it is a powerful force that can be abused, as we've seen. Goodbye then.
Okay. Bychom měli další příběhovou linku. Onarach. Tak teď navštívíme ten Onarach. V té oblasti je hodně medvědů. Někdy mám v plánu, jsme se domluvali s Víťou, že bychom zase zahráli něco spolu, že bych k němu skočil a prostě zahráli jsme takhle něco. Takže to by mohlo být v posledních těch nějak zajímavé, ale spíš to bude ve chvíli, kdy bude jakoby ta nová mapa do Smiteu, ne Smiteu, ale to do Hitmana, až bude nová mapa, tak to asi zkusíme. Jinak on by potom teda měl přijít na tu kočku. Ta by taky měla být od příštího měsíce. Tak kecám, tenhle měsíc už bude to lepší PS Plusko. Ale pro nás jakoby později. Právě asi potom bude nějaký malý questík. No, příští víkend bude takový osekanější. Jak říkám, v sobotu pojedu na nový Hitmana ráno, než pojedeme to. Hitmana chci dokončit dřív, než přijde to vylepšené spůsko právě, abych jakoby se zbavil ho. Mám potom v plánu ho odinstalovat a více nehrát, až dojedu tu hlavní příběhovou linii se všemi těmi mission stories. Což mi chybí 2 mapy. No jo, prostě srazíme se a zahrajeme společně čičí. To je tak nějak náš cíl.
Co ještě máme? To bude cesta dál. Do Kolnu ještě nepojedem. Měl být questík. Už tu jsem. Když už jsme tady, se půjdeme mrknout Virky. Přepadení. Tohle bude sídlo toho lorda. Tady mě nejspíš budou hlavně jenom přepadávat. Zajímavého. Co mi říká, že sem povede potom hlavní dělo, ta ne hlavní dělová linie, ale jakoby ta jedna z těch... Máme tu nějakou osobu. I appreciate the help, but my work here isn't done. Unless you're going deeper into Verkey, I'll take my leave. This isn't about me. I've let good people down. I need to make that right. I should have sent word, but I wanted to give him good news from Colne. Tell him things had gotten better. But they never did. And it's my fault that the refugees were lost. After 10 years, we thought we could rebuild. I led them here, and here they died. The idea was mine, as is the blame. Anela. To zní jako nějaká amygdala nebo nic takového, nějaká věc v lidském těle nebo bakterie. We drove off the first group, but they just kept coming. The survivors scattered. I left to find where the Tuatha had come from. Those of us who could defend ourselves went out to find supplies. The rest stayed and helped in the ruins. Tuatha picked us off, one by one. Most of this place fell in the war, but it appears the lower levels were mostly unharmed, lucky for us. I'm not going back until the work is done. You'll just have to help. They're coming in through the water gates in the depths of this place. They must have found them. That's their way in. Unexpected, but thank you. With you here, we just might make it. Let's go. What did my father say of me? I can look after myself. Though I'm grateful for your help all the same. Ale líbí se mi na té hře, že prostě, i když jsou to předdefinované questy a tak, prostě jako by to žilo, jako by tam lidi něco dělali.
Prvně půjdeme sem. OK, tak ne. Die! Díky. Jednotlivé brány otevírat. OK. Jedna gate. The gate lever. There. Dvě gatey. Vždycky to tělo zasyčí po tom, co jsem ho spálil. Se jde potom nahoru. No. There's the lever to the gate. Throw it. They can't get in this way anymore. Let's go. It's finished. Return with me. If I know my father, he'll want to thank you in person. Are we going? Okay. Travel to Terrace Rest. Tady se chci podívat.
A už mám fakt docela hlad, dneska jsem nesnídal, jak jsem říkal. Páni, ty rajčata téměř doslova rostou před očima. Ty količky jsou zase větší, než když jsem se ráno koukal. Budu si pak dát nějakou mňamku, hezkou mňamku. Budu muset vymýšlet, co si dám za mňamku. Mohl bych to tu aspoň prohlédnout. Lidi, přestaňte mě pronásledovat, nebo zvířata. Mohl bych navštívit ten... Deflarův dům, protože tam mám vrátit ten quest. Normální efekt zahradník. Taha. Úrodu očima ze země. Téměř, téměř. Co, budeš další jeden z těch blbů, pro které jsem splnil plno úkolů a potom je budu muset zabít, že mi nebudou chtít zaplatit? Hello there. You have acquired Hellbane. Excellent. Now, for your next labors, I need you to collect some items. The Bloodstone, a circlet, and the Rose of Candrian. The Bloodstone in particular must be bought. Here is some gold to do so. The circlet is in a chest in the Scholia Arcana Library in Rathir. The Bloodstone is with Kel's Cafety and Tyrion's Rest, and the Rose just south of here in Candrian. Okay. She was the most beautiful creature I have ever known. And she is dead. Let us leave it at that. The Bloodstone is with Kel's Cafety and Tyrion's Rest. I've given you the gold to purchase it from him. The circlet is in a chest in the Scholia Arcana Library in Rathir. You'll have to be sneaky about how you obtain it. You need Hellbane to pluck the rose from the grave of Jera Dace, my wife. The troubles of the war have tilted its citizenry toward a more religious bent. Tread carefully there. Few creatures are as dangerous as a true believer. The circlet from the Scholia Arcana Library in Rathir, the Bloodstone from Kel's Cafety, and the Rose of Candrian from the grave of Jera Dace. Well, if you don't have the skills to do so, take this book. Place it in the bookshelf to the left of the chest, and the chest should unlock. Let's just call it a legacy of my misspent youth, and not ask questions as to how it works. Now, go, get me that circlet. The magic of the headstone will allow the bearer of Hellbane to pull the rose from the stone as if it Tenhle were quest alive. smrdí. He is a lying, whoring, two-faced mongrel, a blight on the plains of Erethel for the better part of 20 years. Long ago, he cheated me in a game of cards, winning a gem known as the Bloodstone. I want you to get it back. Use the gold I have given you to get it back. If you can convince Kells to part with the gem for less, good. If you can't, do what you need to do. All right then, you'd best get going. Farewell. Quest. Ne, to jsem nechtěl. Tady, quest. Chci
se podívat, kde, jaký questík ještě mám. Jak na tebe čeká, co? Očekávám možná nějakou mňamku. Rajčátka už jsou 4, nevím, jestli jsem ti říkal. To je jeden quest. To je taky někde tam. To je taky tady. To se dalo čekat. Jeden item, druhý item. Dobře. Tak to vypadá, že začneme potom dělat tohle. Tady rest, tam už jsme byli, tak tam potom vyrazíme. To je tady dole. Jsou už ty bugle questy. No, by měl být taky v tom. Ty budou v Ratiru. Chápu. Quest. Ne, nesnídal jsem. To uděláme potom tohle, dneska ukládáme. A končíme. K večeru asi zahraju Curse of Dead God, uvidíme, jestli se mu bude chtít. Jinak snad půjdeme do té čajovny a tak, takže užij si Eresiel den. A doufám, že ti to uhlí půjde pálit.